No, teď říkám, já už se docela ty vole těším na zimu, protože pro mě třeba, co jak si zajímám o oblečení, tak teďkom v létě je to na hovno, protože jakoby nemůžeš ukázat to, že si umíš oblíkat. Nebo jako můžeš to ukázat, No, ale máš menší prostor na nějaký to vědřování, jasně, protože no, máš kraťasy a triko a jinak ti je vedro, víš co. No jasně, no. Takže já mám třeba radši zimu v tom, že si můžeš víc oblíkat, můžeš na sebe hodit bundu, mikinu, triko, že jo, různé variace kalhot, bot a takhle, víš, jakože Jo, to no. proto se na to těším. Proto mi už mě docela sere, že jakom vedro, i když jsem se na tu zimu jak nikdy jako netěšil. Jako já se taky těším na zimu. Docela. Nebo spíš jako ne na zimu, ale na takový ten optimální jako podzim asi. Jo, jasně. Víš, kdy není úplně jako totální zima, která tě tahá za nos, ale kdy je tak jako, že se můžeš oblíct a úplně neumíráš horkem. To mě asi štve to počasí, že jako zataženo, v tom mám asi radši jaro. Jo, Ten přelom jakoby No to asi jo, no. jara a zimy, víš. Bude to zase takový depresivní. No právě, no, jak je takových třeba, já nevím, nefouká 17 stupňů na triko, na mikinu a na kalhoty. To je úplně taková ideálka, podle mě. No to asi jo, no. No, každopádně včera já jsem se koukal, ty nevěřil bys, jak dobrý film je Angry Birds ve filmu, ty vole. 1 i 2, kámo. Včera jsem to viděl a fakt jako hustý, ty vole. A potom jsem si řekl, ještě jako zkouknu ten Scream 6, jak to bylo teďko v kinech. A to byla taková píčovina. Já nechápu, ono to má na ČSFD, ty vole, 68%, si říkám, ty vole, to se úplně ustřelilo, ne? Já jsem teda jako nevěděl ty filmy předtím, ale ta 6, to je fakt taková klasická americká, prostě klasický americký vypatlaný film. Prostě hele, máš tam jedna scéna, ta mě úplně utkvěla v paměti. Byla tam nějaká ženská a on jí zrovna napad, víš co, ten vrah s nožem, jak se tam prali. Ona si doběhla do sejfu, do ložnice pro gunu a začala po něm střílet. A v jednu chvíli tak ji upustila, někam jako kousek zahodila a on ležel na ní, že, a snažil se jí ubodat. A přiběhly tam jakoby ty 2 hlavní protagonistky toho filmu a vzali tu zbraň a typka prostě místo toho, aby byla jako, já se to asi přehrávám moc na realitu, aby byla v klidu, zamířila a přetrefila ho, tak ona na něj zařve, aby si ji všimnul, pak 2krát vystřelí a v obě 2 ty střely letěly úplně do píči. Takže prostě úplně takový ten klasický prostě nahraný útěk toho záporáka, i když vole v životě by se to nestalo, jo. No jasně. To je takový, a tadyhle s tím je ten film úplně natřískaný prostě od stropu po podlahu. Už není moc dobrých hororů, no. Ne, teďko má vít ta Nun, The Nun 2. Myslíš, že to bude kravěna? To bude neskutečný nesmysl. A já jsem viděl tu 1 jako menší. To by se líbilo. Ale já jsem byl docela posraný. Já jsem na to byl teda malej, jo, jako ještě menší, malej, ale to nám bylo podle mě tak kolem mladší, já nevím, třeba 15 nebo no, docela jsem to vole byl posraný v kině, nebudu lhát. Ale já si pamatuju, já jsem na tomhle byl s Tomášem. Myslím. A očekávali jsme celou dobu, kdy ten film začne. Kdy se tam objeví ta sestra, pak se tam ukázala. Posledních 5 minut se tam něco jako dělo, úplně se tam vířili víry, co já vím, všechno tam lítalo. A najednou titulky. A já jsem koukal jako všechno. Ono to má dost návaznost k těm minulým filmům, jako v Zajetí démonu a takhle, víš, to je třeba okecávačka, jaká návaznost. To je třeba podle mě možná i to, proč mě si nelíbil ten Scream, víš. Že ono to má zase návaznost na ty díly předtím, ale prostě ten film jako sám o sobě, když se na něj podíváš takhle, jako na první z celé té série, tak ti přijde otřesnej prostě. Že to je takový. A jasně, já chápu jako, že prodává to, že už to má jméno x let, ale jako je to škoda, že se to teda jako takhle prodává jenom kvůli tomu jménu. Že kdyby udělali jeden pořádný film a lidi by to rozkřikli, že to je fakt dobrý, tak si myslím, že by to možná mělo větší úspěch, než když natočíš do té franšízy, nebo jak tomu říkají. Já vůbec. Do toho prostě balíku těch filmů, že jo. Když natočíš další jako podprůměrný film, tak. Mě to psali, no, že se na to měli vysrat už u nějaký 3 nebo 4 a nechat to tak být, to je jako ze všem mi přijde. Čím víc dílů, tím víc peněz chtějí a tím víc to jde do háje, protože už prostě nemají co vymyslet. No jasně, no. To je jako ve všem, no. To Angry Birds skončilo ve 2 a bylo to super. To jsme lidi, že jo. No jasně, no. O nic, každopádně, jak se asi posuneme k tématům 24. epizoda podcastu z Fleku. My vás tady vítáme. Na začátek ještě řekneme odebírejte, posílejte všem. Jo.
lidem, protože hlavně ty odběry, to neříkáme. Protože když nám dáte odběr, tak se za chvíli dostaneme společně na 300 odběratelů a to je dobrý. To je very nice. No nic, každopádně první téma, já se dám, jakože jsem se tady napsal, umění se rozloučit jako s místem, lidma, anebo jak udělat změnu. Takže nějakou překladu poslat do háje někoho, kdo vás štve. No, tak nějak. Nebo poslat do háje nějaký místo, který vás štve, třeba. Jo. Ale že to hodně lidí asi jakoby neumí úplně, se mi zdá, protože... A jaký třeba místo myslíš? Jakože... No ne, tak třeba město. Jo, jasně, jakože... Místo, tam, kde bydlíš. Že tě štve, že bydlíš prostě v Plzni a, a chceš jako odejít, ale neodejdeš. Prostě... No to já můžu třeba totiž právě říct, já teď odjíždím, že jo, pryč na ten Erasmus a já jsem jako v hloubi duše strašně rád, protože jsem zvědavej, jestli tam kam pojedu, tak se mi to bude líbit víc než tady, protože já už od jak živat, jako co jsem tady a co nějak jako mám auto a nějak se dopravu sám, tak chodím jako občas na vyhlídku. Dřív jsem tam chodil po fitku hodně a já jsem si začal všímat sám na sobě, že jsem prostě přijížděl na tu vyhlídku a návštěvu od návštěvy, tak se mi ten výhled prostě víc a víc hnusil. A vždycky jsem tam jezdil, a se na to město prostě podívám a říkám si, ty vole, ale mě se to tady prostě nelíbí už. Já potřebuji pryč. Nějak. Vypadnout prostě, jo. Ale říkám, že jsem právě rád, že jako odjíždím a že nějakou chvíli právě tomu dám jakože... S Bohem a šáteček. S Bohem a právě třeba potom tam zjistím, že tady to bylo ještě skvělý a pak se sem právě vrátím a budu tady mít třeba radši, víš. No i když to jako zbytečný se ptát, jo, ale co kdyby si zjistil, že to tu stojí jako fakt za hovno. No tak potom vím, že tady stojí za hovno a že je dobrý se pohlížet někde jinde, víš co. Jo, jasně. Jakože... V zahraničí. No třeba v zahraničí, nebo je jako jiný město tady třeba v Česku, jo, ale třeba sedne mentalita víc, jakoby v nějakém jiném městě, v jiný zemi a no, v jiný zemi asi, lepší, v jiný asi zemi jo, no. Vlastně jo, zrovna dneska po cestě jsem přemýšlel nad věcí, že mi přijde, že i celkově tady v Čechách tak jako se spousta věcí dodělává tak jako na půl. Já nevím, Ježiš, na Božkově, kousek okolo Božkova nebo u Slovan, tak tam udělali nádraží. Jo, tak, a teď máš dodělaný jako most, dodělaný perony a všechno, ale pak už tam nemáš dodělaný to okolí, máš tam prostě rozježděný bagrama, prostě to okolí a je to hnusný, že jo. A to samý jako v ostatních věcech. Dneska tak jsem dělal nějakou práci a bavil jsem se o tom, že určitý jako sektor jako firem, ačkoliv je to důležitá věc, tak prostě ti prodají něco za 300 000 a namontují ti to úplně jako špatně, jenom proto, aby vydělali, že mi přijde, že vlastně tady v Čechách se jako všechno strašně dodělává jako na půl, že se to udělá do takový meze, kdy to jako funguje a pak jdeš od toho pryč, jo. A to navazuje na tu mentalitu těch lidí jinde, že vlastně taky jsem si říkal, že možná jako v jiných zemích jsou ty lidi takový víc jako do určitý míry třeba víc pracujou a víc jako věci dotahují než tady u nás. To dokonalost, jakoby, no. No jasně. Ale ono třeba zjistí, že to je právě tím, jako, že to musíš zjistit, no, že musíš, tam pojedeš a jako zjistíš, že vlastně v jiných zemích je to ještě horší, no, nebo jasně, no. naopak lepší a no jako v určitých zemích to bude rozhodně horší. Jo, teda, protože ono vidíš, tyjo, a ono zase je to tím třeba, že vidíš na internetu, já co můžu říct jako video třeba někde z Japonska, jak jim se tam rozbije most a oni jsou schopni za večer, prostě za noc celý most sklidit, ani bys nepoznal, že to nějaký most byl, víš co, jo, takže... Jo, tak to ani neberu jako v potaz, jako no jasně, takže... S tím se nedá ani jako srovnávat nijak, to je jako, to ne, ale jako jenom, jo no, prostě mi přijde, že se tady věci fakt jako dělají v určitý míře tak jako napůl. Já nevím, jestli tu jako nejsou peníze, nebo prostě se tu jenom škudlí. Na to lidi asi serou, no. Jako, jako co. Ale říkám právě prostě souvisí jako, že si myslím, že jako skvělý se zbalit a vypadnout pryč, no. Na nějakou dobu. No. Já třeba mám kamaráda, ten byl jako taky 3 měsíce v Kolumbii, v Medellínu, jak tam různě jako cestoval a taky, že jo, potom už máš prostě náhled na to, jako jestli ti chybí to místo a potom třeba jestli ti chybí lidi, to by mě zajímalo jako hodně u mě. Jestli prostě třeba, když máš nějakou partu lidí a teď se s nima 3 měsíce nevidíš, jestli si za ty 3 měsíce jako řekneš ty vole, hele, mě chybí tenhle, anebo si prostě řekneš ty vole, já prostě nepotřebuju ty lidi, víš, jakože když máš nějaký kámoše, nebo kámoše, jakoby,
lidi, se kterýma se stýkáš a nevíš prostě, jestli jo nebo ne, se s nima dál stýkat, tak si tady to tím myslím, že tě dá hodně jakoby takovej feedback, no, a jako je to hodně velký zjištění, si myslím. No, to určitě, no. Tadyhle s tom. To pak bude podcastu, na tohle téma, až se vrátíš. No, asi jo, no, protože jako tam fakt jako... A nebo nebudou žádný, zjistíš, že... A nebo nebudou žádný. Zjistíš, že podcasty konec. S tím asi teda to necháme, tady téma popojedeme dál, souvisí podle mě trošku jako i téma, jakože srovnávání s ostatníma se. Tady mělo jakože, tak je dost lidí taková špatná vlastnost, že právě nechtějí tu změnu a nějak se tady... No to já si myslím, že ani to není jako, že nechceš změnu, ale spíš se ty změny bojíš. A nebo no. Že podle mě velká, jako většina lidí by jako ocenila nějakou změnu, ale udělat ten první krok do toho neznáma, kdy musíš čelit těm novým jako problémům vlastně hned, tak je hrozně jako stresující, že jo, když seš něčem zajetej, tak nemáš ty problémy tady přímo před ksichtem, ale vlastně očekáváš a máš je takhle v takovém nějakém jako rozsahu, kdy víš, jako co už se tak stane, že jo. A teď prostě vstup do něčeho, kdy ty problémy tě budou takhle přímo jako fackovat do obličeje. Teď jde o to, jestli je to jakoby tím, že jsou lidi pohodlností, jakoby a leností, a nebo je to tím, že se jako člověk jako od přírody vyhejbáš nějakým tadyhle s těm situacím, který tě můžou postavit do něčeho, co jako nechceš, víš? Teď otázkou je v tom rozdíl, že jo? Jako... Protože pohodlností se vyhejbáš věcem, který nechceš, aby se ti staly, že jo? Protože ale když nebudeš pohodlnej, ale máš to jakoby z toho důvodu, že jsi línej to udělat. Ale když už to jakoby nebo když bys to udělal, ale řekneš ty vole, ale prostě tady to je třeba nebezpečný, chápeš? Jako tak. A tak je to i pro tvoje pohodlí, že jo, když se těm problémům nemusíš čelit, protože si budeš žít jakoby líp, i když si ve finále žít líp nebudeš, že jo. No já jako pro pohodlí prostě jestli to spíš jako že se vyvarováváš jenom jako to nemusí být pohodlí úplně, víš, nebo jako víš co tím chci říct, že... No nevím, za mě je prostě pohodlnější nečelit problémům, než jim čelit. Takže jakoby... No, že se víš, jakože, ne, no, jako, ne, že se na to vysereš, ale prostě, že jako, že to je za mě na podobný jako úrovni. Ať to děláš, protože prostě nechceš, anebo protože chceš mít pohodlí, tak nechceš to dělat, protože seš línej, že jo? Do velké části. Nebo mi to tak přijde. Nevím, říkám, já si myslím, že bych to asi tak jako rozdělil asi. Tak to rozdělil. No ne, fakt jako na to, jakože nebezpečný a pohodlný, víš? Jo, jakože že jako to pod nebezpečným dvě takové vlastnosti, jakoby. A co si mám představit jako pod nebezpečným něco, jakože třeba já nevím, přijdeš prostě o investici, jako když chceš dělat nějaký podnikání, nebo... No ne, tak já jsem myslel, jako když třeba... Nebo jako, že chceš jít skákat bungee jumping a rozhodneš se, že budeš... No ne, tak jako třeba, ale to máš to, když už si za tu destinaci třeba vybereš jako něco, co není úplně bezpečná jako destinace, jo? No jasně. Když pásnu třeba tu Kolumbii, jako tam taky není úplně bezpečno, když jdeš jako Medellín centrum je jako pěkný, super, ale jakmile vyjdeš 2 kilometry z centra, jako do tam těch jejich zapadlých částí, tak jako už to taky není úplně jako tam bezpečno, obzvlášť pro Evropana, jo. No jako, ze kterého, což je jako zajímavé, jako tam ti všichni vidí jak miliardáře. Protože jsi tam prostě jediný jakoby běloch a tam jsou pro ně všichni Evropani prostě za zoban, víš, takže jako si prostě říkáš o to, aby ti tam někdo prostě někde něco cokoliv udělal, jo, takže prostě jasně, no. Tak říkám, takže buď jako nevím, no to si myslím, že jako je spíš ta nebezpečnost, že se na to vykašleš, protože to je nebezpečný a ne, protože jsi línej. Ale teď mluvíš teda spíš jako o cestování. No jasně, no. Já jsem to bral jako všeobecně, takže se asi neporozuměli. Protože já jsem to bral spíš jako všeobecně, než jako na cestování, že jo. Tam asi jako o pohodlí nejde, ale myslel jsem to neznámo, jako ať už jdeš dělat cokoliv, že jo. To nemusí být jenom cestování, že jo, bral bych to asi víc všeobecně, když u tebe teďko nevíc jako... Já jsem to bral právě z toho jako svýho pohledu. Chápu, no. Ale to bral víc obecně, že jo. Jo, jasně. No, takže teda, to by se měli jsme to trošku roztáhli ještě, to by se měli teda to rozloučení se s něčím a teď to srovnávání se s ostatníma. Nějak rozebrat, jakože já jsem to
třeba viděl na sobě, to srovnávání se s ostatníma. Že jako třeba hodně v tom oblečení, když jsme to tady řešili, jakože jsem si furt říkal, že já se oblíkám špatně a bla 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 a nějak jsem to jako prostě... A už se uděláš na mě a říkáš vlastně jak jsem furt byl jakoby zahleděný prostě do toho, že je někdo na tom líp, tak jsem zapomněl třeba hodně na sebe a vlastně jako zaseklej furt třeba na jednom a... Si myslím, že tady to dost jako hodně brzdí nějaký osobní rozvoj toho daného člověka, který je zahleděný do něčeho jiného, proto si třeba nemyslím, že je taky dobrý řešit, jak jsme tady měli minule toho Kazmu, jako životy ostatních, protože ty vem si, že jako seš denně prostě zamčený na tom, jak žije někdo jiný a zapomínáš jako absolutně na sebe, víš. No jasně. Že se na to prostě vykašlat a jet si svoje a ve finále to vlastně bude úplně to nejlepší, co můžeš udělat, protože... A ten, kdo slyšel minulý podcast, jestli si vzpomene, tak to je možná vlastně i z části pointa, proč jsem říkal, že mi nedává smysl koukat na nějaký ty nesmyslné věci, víš, jakože proč řešit jako něco nesmyslného, když můžeš řešit sám sebe, že jo, a sebe zlepšovat, že jo, jak vlastně v podstatě říkáš, že jo. Jako nedává vlastně ve finále smysl sledovat cizí vztah na internetu, prostě ty vyřeš svůj, že jo. Jakoby, no jasně, třeba. Když třeba nějaký máš nebo jaký nemáš, to už jako no, jedno, jasně. Jo, prostě. A tak to nemusí být jenom vztah jako vztah, že můžeš mít vztah s rodičem a co já vím. Jasně. Což si myslím, že je taky teda důležitá. Víš, jako neřešit jako prostě cizí jako život, ale prostě nejdřív si vyřešit ten svůj, že jo. A pak když zbyde čas, tak asi jako... Řešit, no jestli vůbec ten čas někdy nějaký zbyde, víš co, protože... No, spíš jestli si vůbec nějaký na to dělat. Jestli si na to, no jasně. To je spíš takový... jako, než si myslím, jako když chceš, tak čas si uděláš, prostě jasně bude to vždycky na úkor něčemu, že něco holt jako odložíš. Obzvlášť teď, když je člověk jakoby asi nějak mladší prostě. Proč myslíš, jako, že když je člověk mladší, jako, že to chceme dělat jako mladý, jako, no ne, tak jako hodně máš, a nebo... No jasně, tak jako máš teďko, mně přijde, jako já třeba svými otcama, jako jasně najdu si čas na něco, co jako chci dělat, ale jako celkově člověk si myslím jako skoro nejvíc zahlcený, co vlastně skoro v životě jako bude, protože máš toho hodně, máš školu, pak chceš jakoby, třeba co to vemu já jakoby na sebe, prostě škola, nějaká jakoby práce, potom věci, co chceš dělat, kterých jako není to jedna věc. No jasně, že jo, když mě prostě baví třeba tady, že jo, ten podcast, potom mi baví prostě graffiti, tak jako nějak to stmelit dohromady prostě jako... Podcast o graffiti, ne? Je to, můžeme někdy udělat, viď? No tak jako jasně, no. Tak nebo jako, podcast při graffiti. Tak protože jak jsme mladí, tak pořád hledáme něco, za čím... Ono se to tak jako říká, že jako jak jsi mladý, tak vlastně, že ten život je jako hrozně rychlej, protože hledáš strašně moc věcí, co chceš zkusit. A strašně moc věcí, co chceš dělat, všechno si myslíš, že je správně, protože nemáš ty zkušenosti, že jo? A vlastně čím jsi starší, tak tím nacházíš tu správnější jako cestu. A tím se zároveň i ten život na jednu stranu jako zpomaluje a jako srovnává, že jo? Protože vlastně objevíš, co je to, čemu se máš jako vlastně věnovat, že jo? To je jako... Je to asi fakt pravda, protože já když si vzpomenu, jak moc uběhly minulý 2 roky, ty vole, to přišlo, že to bylo... nepamatuju, tak jak to bylo rychlý. Jo, právě, že to byla taková jako... Ale to bylo, já si pamatuju, když jsem měl jako maturák, ještě v listopadu nebo v prosinci, ještě když jsem byl na střední, a učitelé říkali, no tak za půl roku vás čeká už maturita, to máte za chvíli. Já říkám, hovno, za chvíli, vole, co? Času dost, vole. Cvak. A najednou byl 2 týdny do maturity, si říkám, hej, no, jasně, co se stalo, ne? A takhle to taky uběhlo, prostě. Po maturitě se cvak, prázdniny jsou fuč a seš na vejšce a cvak a máš rok za sebou na vejšce. No jasně, no. To je prostě... A já to vůbec, úplně... ale třeba posledních pár dní to strašně jako střebávám. Jako jak moc rychle to letí. Jo. Protože je pondělí 1. července a najednou je, vole, 1. září už. Za 5 dní nebo za dlouho. Ne, no. Já tomu nerozumím, já tomu nechápu, kam ten čas jako zmizel. Ono jako, když si nad tím třeba zamyslím, když jsem třeba byl jako na výletě s někým třeba na začátku prázdnin, tak si jako, když si vzpomínám na ty vzpomínky, tak je to jako podvědomě v hlavě hrozně jako daleko už. Jestli říkám jako, vole, je to už prostě, už si na to pamatuju tak jako ne, že matně, ale už je to prostě nějak jako díl zpátky. Ale když se nad tím zamyslím jako nad celkem, nad těm prázdninám, tak to bylo strašně rychle. No jasně. Takže uběhlo, no, a hlavně mi přijde, že jako
třeba mě, jako, že se za o těch prázdninách moc jako to jako nestalo, víš, jakože a najednou prostě prázdniny pryč a to bylo, že jsme říkali, jo, ty 3 měsíce do toho, než odlítáš nebo odjíždíš do Francie, to je dobrý, Erasmus, pohodička. No. A teď prostě 2 týdny, kde to je ten čas? No, asi, no. A teď je nejhorší, že jako ten život utíká i takhle celkově. A teď tohle, když si uvědomíš, tak jako jakým směrem se máš jako vydat, víš, jako protože máš takový FOMO podle mě, nebo já to tak mi přijde poslední dobou mám, že mám FOMO, aby mi nic jako neuniklo, tím jak to jako hrozně letí. To já jsem dřív měl, tak jako hodně, ale to bylo spíš jako, že jsem třeba nešel někam, kam jsem třeba chtěl jít někde jo, jasně, a takhle, jo. Ale jako ono prostě je ještě hlavně nejhorší, když prostě potom někdo přijde a začne ti o tom vyprávět, o tom, jo, no jasně. Ale já jsem to myslel třeba, co se práce týče, jo, víš, vlastně jako, jako celkově prostě života, víš, jakože to je asi úplně nejhorší a naučit se s tím žít je docela těžký, protože nemůžeš stihnout všechno, no prostě. No, to je jako se nedá. Četl jsem na to knížku, no, teďko, jako, takže vlastně nejlepší na to, jako co mi to dalo za myšlenky, nejlepší je se naučit žít jako v přítomnosti. No jasno. A vlastně úplně nejlepší je to, že když přijde problém, tak přijde problém a tak se něco stane. Víš, jako že prostě... To říkal jeden můj kamarád, že vždycky, že já jsem jako taky nějaký problémy řešil jako docela dopředu, že mohlo by se stát tohle a tohle. A pak přišel a říká, no já si vždycky řeknu, hele, to je problém mýho budoucího já. No jasný, no jasně, no. Kámo, jako v tu chvíli jsem si říkal, ty vole, to jsi úplně debil, ne? Ale ono je to jako nejlepší. To skoro jako vlastně asi možná jako, nejlepší, no. Protože stejně, jako, co budeš řešit jako, hele, my jako začínám jako docházet k takovému závěru, že ty jako samozřejmě musíš mít nějaký svůj jako, nějakou věc, kterou chceš dělat, která tě baví, za kterou se chceš jakoby hnát. Plácnu, mě to bude focení. Tak to je to, co chceš dělat, ale nemůžeš to vypušovat všechno za jeden týden. A musíš prostě vždycky jít a nechat si dát prostě knockout nějakým tím problémem, přejít to a dostat další knockout a postupně si zatím jít. A hlavně se naučit jako si uvědomovat, že se jako vlastně někam posouvá, že jako nejsi na jednom místě. To je druhá věc, no, jakože si dost lidí přijde, že jako je furt na jednom místě, podle mě, protože já jsem to měl taky v nějakých, věcech, ale ono vlastně ve skutečnosti to tak není, víš co, že jakoby... Víš co, to je, na to by bylo úplně geniální, já nevím, prostě mít nějaký deníček nebo nějakou aplikaci, která by ti zaznamenávala, anebo mít funkční mozek, která by ti prostě zaznamenávala jako ty highlighty, které tě vlastně jako posunuly. Že ty máš jako stereotyp, pak máš takhle nahoru, to jde, a pak máš zase stereotyp, a pak to jde zase takhle nahoru. A vždycky je to jako o kousek nahoru, víš, že jo. Ale ty, když se nad tím nezamýšlíš a jsi zaseknutý v tom koloběhu, že pořád jedeš, tak si vlastně ani neuvědomuješ, že jako ses někam posunul, že se něco změnilo, že přemýšlíš jinak. Jako reálně, my tady sedíme už pár měsíců si povídáme a na jednu stranu, když se nad tím zamyslíš, tak jsme se třeba zlepšili v mluvení a tak. Jo, ale na druhou stranu, když se nad tím nezamyslíš, tak pořád jako děláme jedno a to samé. A skoro bych si až řekl, že mi nepřijde, že se něco jako posunulo, víš, jako přitom vlastně, jo. Jakoby jo, no když bychom se podívali na naše úplně první epizody, anebo nebo na ty epizody, co ani nevyšly, to jsme radši smazali. No jasně, no. Prostě asi nějaký posun tam bude, no. Takže jako v mluvení určitě třeba, jo, že to jasně, prostě není to furt jako perfektní a to asi jako ještě zabere nějaký čas, ale na to, že to děláme, já nevím, 3 měsíce, 4, já nevím, víc, 5. První epizoda už je tam 5 měsíců, kámo, je to takže půl roku, takže jako za toho půl roku, tak se toho asi stalo taky jako docela dost. Jo, stalo, no, ale jako, nás týče, jo, takže... Jenom, že si to jako neuvědomuješ, jak vlastně, když jsi v tom zaseklý v tom koloběhu, tak ti to pořád přijde jako všechno na jedno brdo a vlastně není jakoby vlastně nic není novýho, no. Ale právě naopak toho je novýho spoustu, jenom si to neuvědomuješ. Proto jak k tomu přistoupíš, jako že to tak prostě je a nemáš to ani radost, že vlastně se něco asi zlepšilo. No, takže to jsme měli takhle vlastně první část. Něco málo jsme probrali a vidíme se teď na druhé části. A nezapomeňte nám dát odběr. Jo, přesně tak. Poprvé v životě, nebo aspoň mám takový pocit, tak jsem si koupil něco podle reklamy nebo podle billboardu.
Jo. Já hodně sleduju jako billboardy a je to strašně zábavná jako hra, jako doporučuji, nebo zábavná spíš pro retardy. Já asi. Ale když se nudím za volantem, tak prostě sleduju různý billboardy a sleduju jako kvůli té grafice, jak to vypadá a analyzuju si. Na tom se mi líbí tohle, tady to vůbec nepřečtu, tohle je strašný, vůbec nechápu, co mi to říká. Říkám si, tohle se mi líbí, tím bych se mohl inspirovat. A takhle jakoby využívám billboardy k tomu, abych se nějak jako zlepšoval grafice a nějak pochopil, co dělají ostatní grafici a tak. Je to jako, když jdeš do galerie, akorát koukáš na reklamy. Jo, jasně. Jako si teoreticky jo, no. No. A zaujal mě právě jeden billboard a to na Magnésku nějakou. Nikdy se mi nestalo, že bych si někdo něco koupil podle billboardu, jenže on byl tak jako hezký, barevný a tak jako celý to bylo jako poutavý. A chtěl jsem se zeptat, jako koupil jsi někdy reálně něco jako na bázi jako reklamy? Nemusí to být billboard, může to být jakákoliv reklama. Já jsem právě chtěl říct, no, že jakoby já si nedokážu vzpomenout třeba billboardy, co jsem jako viděl a koupil si to podle billboardu reálně. Právě. Já jako podle billboardu, podle reklamy asi možná jo, ale no podle reklamy asi určitě, jako by třeba to PSko, že jo. A to byly jaký hrozné reklamy předtím, než to vyšlo. No jasný, jo. A tak teď jde zase o to, jestli mě k tomu zase mě neovlivnila ta reklama jako taková, ale už ten pocit, že jsem věděl, že to chci ještě předtím, než jakoby, už když to oznámil, tak jsem věděl, že to chci a ne kvůli tomu jsem to viděl z reklamy, víš? No jasně. Ty jsi si neřekl, že chceš tu Magnésku, nebo co to bylo, jasný. Jako už jako dřív. Ty jsi se rozhodl jako na základě toho, že jsi viděl tu reklamu. Že jsem viděl ten billboard, no jasně. Přemýšlím, no. Já nevím, co jsem si koupil naposled na základě toho, že jsem viděl vyloženě jenom reklamu a neřekl bych si, že by se mi to třeba teď hodilo, nebo že to chci. No jasně, právě, mně osobně přijde. Jasně, spoustu těch billboardů a těch reklam funguje na bázi toho, že ty to jako vidíš a neuvědomuješ si, že to vidíš a když pak něco potřebuješ, tak ti to tam vyskočí v hlavě jako první. Jakože máš všude po Plzni billboardy a prostě tím, jak jezdím někdy hodně po Plzni, tak jsem viděl všude Alza už 26krát v Plzni. No, jasně. Takže jakmile si chci něco koupovat elektronického, automaticky mi naskočí Alza, protože jasně. Jsem ji viděl všude. No, jasně, no. Jo? Tak to je třeba jako na bázi reklamy. Ale že se mi snad v životě, nebo si neuvědomuji, že by se mi stalo, že bych viděl reklamu a řekl bych si, to nutně potřebuju. To se mi strašně líbí. A že si jako říkám, to je strašně nevděčná práce dělat reklamy a zároveň se do toho sype strašně peněz. Víš, že když si vezmeš jako na YouTube, že ti vyskakují reklamy a teď jako v kolik je v tom zapojených lidí, v kolik na tom lidí vydělává, ten YouTuber, co to dělá, ty lidi, co to vymyslí, ty lidi, co to natočí, ty lidi, co mají ten produkt. Ale víš, jakože jak se stane, že někoho ta reklama jako ovlivní a řekne si, hele, to je dobrá reklama, to si koupím. Víš, jako mně třeba osobně se to prostě asi nestalo, nebo si to jenom neuvědomuji, tak mě zajímá, jaký jako já fakt si právě taky ne jako vložně na reklamu, ale třeba podle mě u té Alzy, tak jak tebe ta reklama začne prostě už srát po nějaký době, tam furt vidíš, vole, toho mimo ně zasranýho, vole, který ti furt říká prakticky jedno a to samý s tím samým hlasem prostě, tak už jako potom třeba i přeskakuje, že ti to jako štve, ale jakmile si řekneš, potřebuji mobil, teď to fakt vyjede v hlavě, že zase říkáš, dobrý, tak jdu na Alzu. No jako prostě jako jedničku, jasně, no. Jasně, jako, že bych, já se taky jako koukám po mobilu a taky prostě na Alze jsem byl. No jasně. Jako ne, že bych šel na CZC, na třeba Datard, vole, Plano, Elektro, to vůbec jako. Furt jako vidíš jen tu jako Alzu, podle mě, jak to jedničku a jen tím, to je podle mě tím, který množství těch jakoby reklam vidíš, jo. No jasně. Já se pamatuju, když jsem viděl naposled reklamu na Plano Elektro, ale Alzu vidíš furt. No jasně, Alzu vidíš furt. Třeba na Datard tak jako jdu taky, ale to z toho důvodu, že spoustu věcí mají na skladě a je tady na Borech. Jo, jasně. Alze až tam daleko. Pro mě. Takže jasně. tak. Ale nevím, prostě mi přijde, že jako jestli jsou fakt jako lidi, že si fakt jdou na bázi reklamy něco koupit, víš, že mi přijde, jak se to těm firmám vlastně vrací, víš, jako že ty do toho nasypeš hrozný prachy na YouTube, na všechno a teď prostě jak to, že jdou ty zákazníci a koupí si to, to je jako
jako třeba jak zareaguje mozek, to se mi stalo, jo. Já otvírám Foodoru Volta z toho důvodu, třeba když to jezdím nějaký den, tak se třeba kouknu, jaký restaurace jsou otevřený, že si k ním můžu jako najet, abych byl vychcenej. Jasně. A pak mi díky tomu na bázi toho, že otvírám tady ty aplikace, skáčou reklamy na Volta a na Foodoru, nebo to možná skáče každému na celé republice. Nevím. Ale nejhorší je, že to by vyskočí reklama Volt a hned zápětí na to ti vyskočí nepřeskočitelná reklama i na Foodoru. A teď jako. Že to je to, jo, ale. Že to je hrozně pointless mi přijde, víš, jako že pak už vlastně si ani nevybíráš na bázi té reklamy, nebo já nevím, no. Takový, to je jako hodně na bázi toho prostě po čem čučíš, jo, jako když si prohlížíš fakt jako na mobilu třeba já motorky, tak ti najednou vyskakují strašně jo, prostě to. reklamy na všechno takovýhle, že to je jako. Jasně, jo, to, soubory sušenky. Jo, říkám, ale jakoby na fakt, a říkám, asi jsem si nic nekoupil vyloženě jenom jako z reklamy, anebo si to nepamatuju, ale. Já třeba i ty reklamy cíleně ignoruju. Víš, já třeba, dejme tomu, jako ty, hledám telefon a najednou mi začnou vyskakovat reklamy, hej, kup si u nás tady telefon. Vidím tu reklamu na telefon, kouknu se a říkám, najuz vám na tu reklamu nekliknu a najdu si to sám přes vyhledávač, třeba za hodinu prostě. Jasně, no. Seru na vás prostě, jo. Nebudu vám tady na to klikat. Na druhou stranu, když jim na to klikneš, tak někdo za to zaplatí, že jo. Někdo si vydělá. Pravda, no. Takže taky jsem měl období, že jsem jenom klikl na reklamu a hned jsem jí zavřel, aby za to někdo zaplatil. Aby si někdo vydělal taky. Jo, zajímavý point, no, určitě. No, další téma. Přeskočíme. Bejt extrémně, teď dám 2 příklady. Extrémně hodnej, anebo extrémně jako zlej. Na ostatní si je to jako dobrá vlastnost. Být úplně extrémně hodnej, že bys fakt neublížil ty vole nikomu. A nejsi schopnej přistřelit ani mouchu ke zdi, jako nic prostě. Tím, že si musíš vybrat, tak je to strašně prekérní situace. Teď co bys byl radši? Úplně extrémně zlej, aby se ti lidi báli, nebo extrémně hodnej a zase třeba s tebou někdo vyjebal, ale všichni tě měli rádi? Protože jsem jako člověk, tak ti na tu otázku odpovím, ale zároveň ti na ní neodpovím, protože to děláme všichni. V životě je dobrý hledat balans, takže vole, úplně nejlepší je najít střed. Diplomatická vole odpověď, to je kdyby vole byl někde politik v televizi, ty vole. Já bych si vybral být zlej asi radši, jako vyloženě. Já jsem na tím asi taky přemýšlel, no. Aby se mi jako báli lidi. Ale zase nechceš, aby se tě, no jako, ale zase, když budeš moc hodnej, tak se budeš bát ty a budou tě zneužívat oni, takže buď budeš sežrán, anebo sežeru, nebo jak se to říká. Nebo sežereš. No, takže asi bych radši žral. No. Já říkám, být jako úplně extrémně hodnej je fakt, jako takhle, ono zase dost lidí, jako když o tom člověku fakt víš, že je jako fakt extrémně hodnej, jako znám takový příklady, tak jako jsou na tebe všichni ostatní hodní taky, i když jsou to třeba zmrdí, víš, jakože občas mi to tak přijde. Že jako fakt znám taky pár typů, kteří jsou fakt jako vyloženě hodný, jako milí lidi a všichni jim to jakoby vracejí. A konkretizuj mi to, seš zle jenom jakoby na cizí lidi, nebo jako i třeba, že se ti prostě bojí, že přijdeš domů a máma už se ti bojí. No ne, asi jako víc. Víš, jako jestli jako v tom třeba rodinném kruhu a v tom blízkém kruhu můžeš být jako ním víc normální. No, a nebo jestli přijdeš i domů a všichni, jo, jestli je v pohodě, prosím tě, tady máš. Ne, jako na cizí lidi asi víc. Jasně, že se tak to je asi lepší být jako takový. Když se tě bojí vlastní máma, tak už je to špatně, ty vole. Jako, no jasně, já vím, že právě proto si říkám, ale jako není dobrý, vole. Bejt zlej na všechny lidi, máma je lidi, že jo, takže. No jasně, ne jako na asi cizí lidi. Jo, tak to je asi lepší být trošku ostřejší. Nebo na lidi, dobře, úplně cizí lidi a lidi, který znáš třeba ne úplně nějak extra dlouho. Jo, jasně. Třeba, nevím, kamarádi, který máš 2 roky. Jasně. Prostě takový ne úplně. A co znamená být jako zlej třeba? Víš, jako, že takový trochu víc ostrý prostě, jako, ne vyloženě jako asi zlej, vole, jako prostě hovado, že by se mlátil, víš, no jasně, ale ne, jako být takový trochu od rány? Ostrý, no, od rány prostě a... Tak jasně, že je lepší teď tohle. Teď asi ono, jestli jako být zlej, víš, jako ono je zlej, ale jako... na hlavu. Právě. Teď jsem to chtěl jako k tomu dojít, že jo, těm otázkám. Že... A to je hrozně tenká mezi tím, když už jsi zlej a když si necháš srát na hlavu, jasně, no. Protože to je jako to samé, když budeš si stát za názorama, tak můžeš si stát za svýma názorama a já budu říkat prostě tohle je dobře a takhle to má být.
tak to nutně neznamená, že jako si stojím za názorama, ale jsem jenom třeba tvrdohlavý kretén, prostě, který Jasně, nevyslechne někoho druhýho, že? Právě. A to samé je mezi tím zlej a být jako tvrdej do té doby, dokud je to potřeba, že jo? Jo, když prostě budeš takzvaný kejvač, dejme tomu. Co je kejvač? Jako... No, že prostě kdokoliv, co ti řekne, tak jako tak řekneš, no jasně, já to udělám, no. Jo, jasně, no. Že ty mi řekneš prostě, já nevím, co já vím. No, cokoliv. Prostě, cokoliv. Uklid barák, vole. Uklid mi pokoj a řeknu, no jasně, na to hned udělám. A neřeknu ti jako na to argument, proč je to jako nesmysl, proč bych to jako měl dělat, že jo. Takže, no prostě vole, moje politická odpověď, balans prostě. Musíš být jako ostrej, ale musíš najít tu hranici, kdy jakoby do který doby je to jako potřeba. To mi asi možná napadá, to jsou takový lidi, kteří prostě jsou navizáš jako fakt hodný, třeba, jestli se jako s tou baví, prostě neřekl by si, že jsou zdělat, když se naserou, tak seš v píči. Víš, jako to takovýhle ty typy lidí. Tak jsou dobrý, jo, podle tebe. No ne, dobrý, že to je jakoby ono, tadyhle, víš, že takový ten balans, jakoby. Je prostě seš hodný, jo, jasně, ale jakmile prostě toho člověka něčím nasereš, tak tě zabije. Tak jsi mrtvej prostě. No, jasně, a odstěhuj se z města, víš co. Takže jakoby, no a to je vlastně jakoby asi on. Asi ten balans, no. Do určitý míry by se to tak dalo jako nazvat, no. Ale na druhou stranu každý to máme úplně někde jinde a každý někde jinde máme tu hranici. Právě, a tak teď zase pro moje hranice jsem už zažil, jakože toho, kdy já se naštvu a nad čím se naštvu, tak je pro dost lidí třeba docela už hodně. Víš? No jasně, no. A tak to je už třeba s názorama. Už jsem slyšel, když jsem se třeba s někým hádal a slyšel mě u toho někdo jiný, tak pak jako říkal, hele ty jsi na toho člověka byl jako docela ostrý. Já říkám, vole, co, jako normálka, ne? A už jsem to slyšel fakt jako doskrát, že jako přišel člověk po tom, co mě slyšel se s někým hádat, říkal, ty vole, hele, jako, ne, že Uber, ale jako jestli to nebylo moc, víš, třeba pro toho druhého člověka. Že teď jde právě o to, že říkám, ta hranice pro každého asi někde jinde, jako když by to pro všechny bylo stejný, tak je pro všechny dobře to, nebo dobře, na dobrý úrovni to, jak já se s někým hádám, víš, jako, nebo vyměňuju názory, nebo něco takového, jako... víš. Život je strašně komplexní záležitost a reálně jsem přemýšlel, že bych si napsal nějaký svoje, co já vím, desatero nebo něco. No. Co je jako v tomhle věku, co teď jsem, tak jak co vnímám svět, tak si napsat, co si myslím, že je důležitý jako umět. Jo. Protože třeba mám knížku, teď rozečtenou jako 27 prostě o manipulaci. Jak funguje manipulace, jak tě někdo manipuluje, jak ty můžeš někdo manipulovat. A vlastně najít takový jako grál toho, co je vlastně pro život důležitý. No. Protože to je tohle, že to, co říkáš, to je ve finále je to komunikace, ve finále je to přístup k lidem, že jo, ve finále tam to je i jako manipulace v tom schovaná, protože jako když budeš moc hodnej k lidem, tak někdo bude manipulovat. Takže, no, tak to je asi celá pointa, já jsem ztratil něť trošku. Těžký, no, ten trošku se do toho zamotal. No je to on fakt, když se nad tím tak zamyslíš, tak on je člověk jakoby manipulovaný třeba ostatníma jako fakt, dokávat to nevíš, tak jakože a tak hodněkrát za třeba den, víš, když se jako seš fakt mezi lidma. Jasně, tak no. Tak ono, si to ani neuvědomíš třeba, že někoho manipuluješ. No, jasně, no. To je věc druhá, jako. Že to třeba neděláš jako no jasně, podvědomě, no. Vědomě, no. Teda. Jo, no jasně, no. Ono stačí jako položit jenom otázku jinak a už toho jako člověka přesvědčíš ke svým zájmům, jako. Ne, teď jde o to, jestli třeba prostě jako to jako není mi přijde vyloženě špatná vlastnost, to víš. Být jako, manipulátor. No tak jako do nějaký míry. Jako pokud to nemáš vyloženě jako manipulaci k něčemu špatnému. Ale třeba, já když jsem byl ve škole, tak takový to úmyslný lhaní, to zažil podle mě každý. Každý takhle úmyslně lže prostě a pro nějaký svůj benefit, ať už je to vole ve škole, nebo něco jako... Jenže pak tady... Pokroutíš jako... Jasně, ale pak už je to, že jakoby vlastně, když manipuluješ, tak vlastně myslíš jenom na své zájmy a snadno se to zvrkne a už vlastně je to nefér a ten člověk nemůže mít svůj vlastní názor, takže jakoby vlastně to není jako dobře, že jo. Dobře je asi to, že budeš rozumět tomu, jak manipulace funguje
a nenecháš sebe zmanipulovat, než aby si někoho manipuloval. Víš, že třeba to můžeš použít, i když někdo bude mít takovou totálně debilní názor a bude si za tím stát, tak ty, že budeš vědět, jak funguje manipulace, tak můžeš různýma otázkama se prokopat k tomu, aby ten člověk se tě vlastně snažil třeba pochopit. No jasně. Tvůj záměr. Takže ty ho vlastně jako zmanipuluješ, jakoby, ovlivníš, ale vlastně dobrým zájmem. Asi dobro nějaký, jakoby. Ale je to hrozně jako komplikovaný a nejde to tady říct jako od 20letých kluků někde na internetech, jako co je manipulace a tak, jako. Já si myslím, že jako spíš nebo jaký používat. Je taky dobrý se naučit, aby se ti to nezačalo nějakým způsobem třeba líbit, víš? No, to je. Jakože to je právě ještě podle mě horší, když už... Já jsem to třeba měl hodně dlouhou dobu zpátky u sebou toho lhaní, že já jsem se fakt jako přijde, jako že takhle prostě lidem fakt kecám, jako o píčovinách. A jsem si říkal, ty vole, mě se to začalo docela líbit, víš? A už jsem si říkal, ty vole, ale zase jako... To není úplně dobře, víš co, že fakt jdeš a co říkáš, tak jako prostě kecáš někomu, jo? No, že, ať jsou to jako kraviny, jo, prostě já jsem si třeba říkal, prostě proč, když jsem někomu řekl, já nevím, dám příklad, že budu tam v tolik a tolik a nestíhal jsem a třeba jsem ještě ani nevyjel, tak proč tomu člověku prostě neříct, že si ještě nevyjel, ale řekneš mu, už jsem na cestě, už jsem v půlce třeba, víš, jako, nebo prostě, proč prostě neříkat takovýhle ty jako věci, které já jsem třeba jako dost často neříkal, víš. To já se právě... A nevím, protože prostě jsme kundy jako lidi. Víš, jako že nechceš mít jako blbý svědomí. Prostě radši tomu... Já nevím, jak se to říká, takový to s těma malýma lžima, jak se vyslovuje lži. Lež. No, ale jakože s malýma lžma, vole. No, tak taky ne, ty jsi mě dostal. Malý lži, prostě. S malými lži, prostě. Asi. No. Tak ty neublížíš, jo, malá lež neublíží. Víš, to je takovej ten typický... Pak se ti to začne líbit, jasně, vole, jasně. A nabalovat se to jasně, a už je to prostě... Ale že to je takový typický, asi lidský faktor a lidská vlastnost mi přijde, že... Podle mě jako... Je to špatně vlastně. Jo, vlastně bys... Jenže dokážeš si představit, jak by ten svět vypadal dokonale? To nejde. Dokážeš si představit, kdyby jsme jako lidi dělali všechno tak, jak víme, že by se dělat mělo? Dokážeš si představit, že když je červená na semaforu, že se na červenou nepojede? Dokážeš si představit, že prostě to je úplně to nejde, prostě my jsme nedokonalí a musíme lhát, musíme dělat bordel, jinak podle mě by ten svět nefungoval, protože ve finále, jestli by to nebylo ještě horší, než to je. Či kdyby se dokonalý takhle? No, kdyby ti každý řekl jako veškerou pravdu, tak ono na jednu stranu by to jako, byla by to hrozně zajímavá, já nevím, studie, film nebo něco. Něco, kde by si lidi fakt říkali pravdu, že by řekli. Víš, jako, dobrý den, tak dneska mi pěkně serete, když vás vidím. Víš, jako... Jo, tak ale zase podle mě třeba, já bych tady jako když jako někoho fakt sereš, tak to jako slyšet rovnou a víš, že tomu člověku máš dát chill prostě dneska, nesrat se do něj, než aby on jako zbytečně hrál, že ho jako nesereš a... Jenže ti třeba nechce ublížit, jako, nebo víš, jako... Protože když ho sereš, tak ti třeba prostě nechce říct jako serešně, protože jako člověk si budeme myslet, že když mu řeknu, že mě dneska sere, že na toho člověka nemám prostě náladu, tak on si to přebere špatně a už budeš za čuráka a už víš, zase jsou tam další spory. To je lepší použít tu malou lež a říct, jo, tak já jsem právě naopak jako zase začal poslední dobou tadyhle to jako říkat. No jasně, ne, ono to není jako špatně. Že já jsem to právě jako hrál, víš, jako jsem si říkal, ne, dobrý, nevadíš mi, v pohodě, nic mi není, blablabla. A nakonec mi přijde, že to je fakt horší, než když tomu člověku řekne, fakt dneska jdi o prdele. No ale... Prostě... To je, jako... ale to je neskutečná výhoda, protože kdyby všichni říkali tak, jak jakoby, nebo co si myslí, nebo to, co... tak ty bys nemohl mít tuhle neskutečnou výhodu, že? Že to řekneš všem lidem. Je pravda, no. Víš, jako že vlastně je to výhoda pro ty, co se toho nebojí říct, hele, co si myslí, no, mi přijde. No. Jasně, pár lidí tě mít rádo nebude a pár lidí tě mít rádo bude, že to je prostě takový jasný. Hele, řekneš tady A, tak tady tu skupinka tě bude mít ráda, pak řekneš A1 a najednou se tu ta skupina přelé sem a tuta, co tě neměla ráda, se přelé sem a má tě ráda. Jako vždycky zůstává ve finále poměr stejný, jenom se mění lidi. Takže... Což je vlastně i navazuje zpátky na to, jakoby být schopnej říct, protože když nejsi schopnej dát někomu, vole, s Bohem už se nebudem bavit,
tak jako vždycky budeš říkat to, aby tě měl furt rád, že jo, nebo věci, jasně, věci pro to, aby tě měl furt rád. A když ti je ten člověk jako jedno a jsi schopnej si říct dobrý, jak já ho nepotřebuji, jdi o prdele, tak je to výhra, no. No, tak vlastně jakoby se i nebojíš říct čau někomu, jakoby, jo, že. To je pravda, no, a vlastně tě to strašně posune v životě, protože jakoby poznáš nový lidi a nebudeš se držet, a vlastně to je i s tím místem a s těma lidma, že vlastně tím, že se bojíš někomu říct jako čus prostě, hele, nemáme si co říct, tak pořád zůstáváš na jednom místě a ty lidi tě třeba drží taky na jednom místě, protože oni sami v sobě neumí říct jako nějak jdu se posunout, že jo, ale ty když tohle jako umíš jako jedinec a myslíš na sebe, tak se posuneš. To jsem třeba jako já, že jsem byl jako uzavřený prostě furt jako s jedněma lidma a furt prostě dokola a jako nejhorší, já jsem to ani neuvědomoval. Asi 3-4 roky prostě furt zavřený v jedné partě s nějakýma lidma a ty vole pak když jako fakt do toho bouchneš, řekneš jděte do píči, tak si najednou řekneš hej, já blbec prostě, jo. No, proč prostě takhle dlouho jsem byl tam a tam zavřený s těma lidma, že to navazuje na to prostě, že to fakt potom uzavírá a jakoby zapomeneš na to, že tam je jiný život, jiný lidi, jiný kámoši, jiný prostě všechno, jo. No, rozhodně. Že třeba tady co jsi měl, tak asi nebylo úplně třeba dobrý, jo, že. To. No. A právě já jsem si i docela dost často říkal, jako, to je, že se furt jakoby podřizuješ, nebo mě to tak přišlo, ne, to možná trochu sobecký, jako říct, jo, ale že když ti ten člověk fakt vadí, tak proč bych se měl já se podřizovat jemu a tvářit se jako, že mi nevadí, aby jsme oba dva byli spokojení a já se potom trápil, že toho člověka nechci vidět a on se mnou baví, tak to je lepší pro můj nějaký komfort ho poslat do háje. No jasně, rozhodně. A jako nebavit se s ním a mně bude dobře, on bude možná nasranej, ale tak ale jako co mě bude potom. taky dobře, že jo, protože jako No nevím, jestli jemu potom bude dobře, znám případy, který jsem poslal do prdele, dobře jim asi není, ale jakoby to už není moje věc, víš co. Ale tak jako je otázkou taky, jak je pošleš do háje, že jo. No jasno. Jako když jim řekneš do očí, táhni do prdele, ty. A tak zase takhle. Já jsem schopný říct jako čau, ale ne zase vyloženě jako táhni do píči, víš. No jasně, no. Jakože tak zase takový koule jako nemám. Právě, takže pokud se to řekne jako nějak rozumně, hele. Já jsem, třeba použil jsem větu, to bavili jsme se, už se bavit prostě nepotřebujeme, čau. To bylo takový diplomatický, mně to přišlo takový diplomatický v tu chvíli. No, je hodně diplomatický. Představ si prostě tu sešlost OSN prostě, ty tam přijedou Američani s Rusákama prostě a že prej. No, bavili jsme se, už se bavit nebudem, čau. A třetí světová, vole. No, já jsem měl to... To moc jako diplomatický není. A když jsem se... A to, že studuješ mezinárodní vztahy, vole, tak to nevím, co budeš dělat, až budeš zastupovat Českou republiku někde. Já když jsem se s tou osobou bavil, tak já jsem trošku pod kůží, tak ono to možná bylo taky tím, že jsem měl trošku pod kůží, ale říkám, mě tu v tu chvíli přišlo lepší, než jí říct táhni do píči, už mě neotravují, chápeš? No tak jako, pokud si jako srovnáme tyhle dvě varianty, no, tak hodně varianta A je samozřejmě diplomatičtější. A lepší, no, že mě přišla jako samozřejmě o dost lepší, no, nebudu lhát. Což jako, ale jako varianta C by to taky mohla být. Jaká varianta C? To by zajímalo. Jako ještě víc diplomatičtější. Tak to já nevím, jak... Víc romantismu do toho zadat. Ty vole, to sral pes, jako proč? Víš co, jako... No jasně, důležitý je to já v té situaci se necítím komfortně, ten druhý člověk se v té situaci necítí komfortně, tak prostě protahovat, víš co? A jako jo, no. V tom případě odpověď B nejlíp, protože táhni do píče nejkratší, vole, a jako... To je taky pravda, když se na tím zamyslíme z tohohle úhlu pohledu, tak vlastně... To vlastně šup sem, šup tam nejrychlejší vyřešený. Jako jo, vlastně. Jako čistě teoreticky, no. No, akorát kdyby zase každý dělal šup sem, šup tam, tak ten svět vypadá zase úplně jinak. Jo, to je asi pravda, no. Si představ, že by tě na každém rohu někdo posílal do píče, jenom protože by to trochu nasral. Jo, asi jako jo, no. Že by úplně moc jako nefungovalo, nedokážu si představit situaci, co já vím. Se pohádáš s přítelkyní, víš co, nebo... Třeba přijdeš do Starbucksu ráno, si pro kafe, vole, týpek se špatně vyspal, bude nasranej, se na něj podíváš, že jdi do píče na tebe náladu. No, jako... právě no. A já se zase situace, ve kterých to asi musíš jako krotit. Třeba to zaměstnání, víš co, jako když prostě nemáš náladu, ale jako pracuješ takhle s lidma, tak nemůžeš být takhle ostrý, jo, ale jasně, jako, když no, to máš v partě prostě lidí, se kterými se třeba bavil, tak... Ale právě, zase tam máš tu historii, že se s nima bavil, nějaký jako věci byly dobrý, tak jako jestli není možnost to říct jako třeba
No. Nahradit takovou slovo píča za něco jiného. Jo, jasně, no. Třeba za něco méně vulgární. A táhni možná taky. Třeba no, odejdi, jasný. Prosím, pryč z mého, no to taky ne, nesmí to je právě hrozný, to bych radši řekl do prdele, než odejdi z mého života, prosím, to je už moc básnický zase takový. To už jako, to už by mi no. Netankovalo. Právě jako to jsem se třeba jako zamyslel, právě to, jak jsem říkal, že je člověk zavřený v nějakým tom, jakože trošku oslepený možná tím a nevidí tam to a tohle, tak zase, jestli ty vzpomínky byly dobrý nebo nebyly, víš co. Když jsi byl zase to není vztah, to je zase prostě něco jiného. A jako zase, když jsi byl teď 3 roky zaslepený prostě někým nebo něčím, jo, tak zase to, že jste se párkrát někde spolu zasmáli, jako je to dobrá jako vzpomínka nebo není, když pro mě třeba nevíš co, takže právě proto jsem třeba zvolil táhni do píči. Ne, táhni do píči, ale bavili jsme se, už se nebudeme bavit. Ať je tam jakákoliv historie, která tam je, jo, prostě jako pro mě to asi prostě hold nebylo dobrý. Sám jsem si potom za to nadával, že jsem byl takový kokot, že jsem to nevěděl, takže jako... Ale vlastně jsme se jednou bavili, jako sice to bylo jako třeba přestaj manželství, jako že když to lívneš, tak jako toho litovat, že jo. Jo, jasně, že to je... Jako je to takový podobný případ, jako... Právě vlastně proč toho litovat, když je to jako zkušenost, že jo. A to jsem právě říkal, že to je asi něco jiného, než když jsi ve vztahu a jasně, nebo v manželství, jo, jakože zase. A je taky ty kamarádi nebo takovýhle ty lidi, tím můžeme jako ve finále něco jako dát, já nevím. Jo, jasně. Do určitý míry asi. No. Nebo jako záleží jak který, že jo. Právě. Zase je fakt, že když to budou dobrý lidi, tak je nepošleš do píči, že jo. To je zase věc další, že jo. Právě. Takže jako, prostě vlastně... Když prostě... Chápeš, jako... No jasně, když je to vyloženě špatný člověk, tak vlastně... No jasně, tak jako dá ti to tu zkušenost, že prostě víš do příště, ale stejně nevíš, protože pak jako moc škatulkuješ lidi a myslíš si, že to taky není dobrý, víš, jako že si říct, ale tu ten byl kokot, takže všichni lidi podobného typu jsou kokoti, že jo. To taky nefunguje, že jo. Jasně, no. Jako trochu narážka, jako když si narážka na ženy, když řeknou, tu ten hokejista mi zlomil srdíčko a všichni hokejisti jsou kokoti, že? Takže to je takový zbytečný škatulkování lidí, který vlastně je hloupý, že? A to samé, když to uděláš takhle, třeba se udělá u kamarádů nějakých, nebo co já vím. No jasně. Tak je to takový na hlavu. Jo, jako já neříkám, že zase potom škatulku jakhle všechno. Jo, to ne, já jenom jako, nějakých x osob, který prostě... Ne, to spíš jako byla další myšlenka, že jako řadit lidi si jako v hlavě do nějakých jako sektorů, jako který jsou dobrý a který jsou špatný, je nesmysl, protože každý je jiný a jedinečný a musíš jakoby na každýho mít nějaký jako pohled. To asi jo, no. Asi. No, touhle myšlenkou bychom to asi zakončili, tak to je teda nám se dochází čas. Jsme ti líp zakončit nemohli. Odebírejte, sdílejte, všechny potřebné věci, všechno všichni ví, nemusíme to připomínat, no vlastně musíme, ale nemuseli bychom a my se vidíme u další epizody zase za týden. Yes. Je to tak, no. Můžeme vlastně doprobrat Islandstvo, nebo ještě uvidíme, co tam bude. Něco jiného tam bude. Dobrý, tak se mějte, ahoj. A taky není hezký slibovat něco, co nedodržíme, takže jako tohle úplně doprobírat fakt jako nebude. Jo, to je pravda. Úplně jasný. Vyserem se na to, dobře. Příště jiný téma, ahoj. Já se to nechtěl říkat, dobrý, mějte se, čau.